Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude video z Brawl Starsu s Midokenem. Čau, čau. Já se ještě předem chci omluvit, že prostě v pondělí nevyšlo video, já vím, ale prostě toho teďka bylo hodně a prostě jsem na to úplně zapomněla. Nicméně dneska chceme asi nejvíc hrát rankedy, ale koukala jsem, že je tady nějaký nový event Paint Brawl a já vůbec nevím, co to je, ale Midoken říkal, že to zná, takže mi to určitě vysvětlí, že? Nebo takhle, já to viděl jenom... Počkej, je to na trofé? Co je to? Prostě... Tam máš, myslím, že nějaký míč, prostě, který klopeš a snažíš se jako svojí barvou zaplnit co nejvíc té mapy. Uvidíte při hře. Dobře. A ještě těma střelama zaplňuješ tu mapu. Jo, takže koho je dobrý si vzít? Podle mě tady je nejlepší Clancy, ale toho nemám. Já se ho teď můžu odemknout, ale ne. Aha. Kašlu na to. Jo, já asi taky. Tak si tady budu unlockovat mytičku, takže... Já si vezmu... Z toho Greje unlockuju už strašně dlouho. Pír. Jo? Tak Tak já nevím. vem si tu. No. Maru třeba. Jo, tak jo. Ještě máš na Pavlíka. Já nevím, jestli to je na trofé. Cože? Nevím, jestli to je na trofé. Jo. Je, to je pěkný. Vidíš, teďka tady máme Ne, do to prčic. zelený. A takhle těma střelama to ne. Ale I see. Chápu. takže jenom tím míčem. Chápu. Jo, a když někoho killneš, tak to udělá takové bombu. To jsem nevěděla. To je cool, jak svině. A ten míč je fakt divnej, ale strašně pěkný. Dobře, víš co, příště si vezmu někoho jiného. Ta Tara není úplně ideální. Dobrý, ale máme Ale ta mapa je moc o pěkná. hodně víc procent. Yes. Možná já vezmu míč a vezmu ho někam jinam. No tohle mě baví, jak Když svině. vyhráváme, tak... Jasně. Dobře. Ne, zatím ještě ne, ale už tam trošku to. Ale ten Clancy je OP jak. Já jsem si ho ani nevšimla teďka. Já sleduju v podstatě jenom tu hru. Chcípně! Tak. Hej. A Voleš. oni mě furt zabíjejí, protože Tara není úplně můj favorite brawler. Aha. Jakože vůbec. Zatím se naší strany ani nedotkli doslova. Takže all right. A jo, vlastně ona má tuhle ultinu. I see. Ne! Dobrý. Vidíš, ten Clancy je hrozně OP. Jo. A já nevím, asi musíme pokrýt 100% nebo čekat, až vyprší Jo, čas. a my budeme mít Asi víc. počkáme, až vyprší čas. Protože pochybuju, že to doplníme celý. Clancy je nejvíc OP teďka. Přemýšlím, jestli si ho neunlocknu, protože... Já taky, ale já chci Ember. Já si teďka unlockuju Greje, takže řekni mi. A nebo víte co? Já si ho unlock. Ty svíčko. Ale, no asi, já nevím, já si tuhle sezónu budu mít Brawl Pass. Yes. Hustý. Nebo jako, no v podstatě. Vidíš? To mě taky napadlo, že vlastně, kdybych měla Brawl Pass, tak bych vlastně potom si tady mohla vybrat tohle. Protože v Brawl Ty? Passu Plus máš dohromady 3000, takže vlastně bych měl obojí. Dobře. Víš co, já si ho switchnu, protože... Já nevím, taky. Protože můžu. Kama, já se k těm legendárkám tady, já se k ním v životě nedostanu, protože furt budou vycházet. Já to natáčím, jo, takže to bude na YouTube. Jo. Clancy jenom na short. Klidně se podívejte na jeho kanál, ale já se ho ještě nemůžu unlocknout. A tak se ho vem teďka a já si prostě vezmu hlavně někoho jiného. Clancy. Clancy! Ještě mám. Hej,
Počkej, 1777 na Ember. Takže zase jsme se takže zase zbývá 2000 kreditů. Neštvi mě možná radši. Víš co? Neštvi mě! To co, abyste mi věřili. Mám ho. Slay. Fuck you. Co jsou na něj za skiny vůbec? Jo, jenom nějaký tenhle. Aha, ten se mi vůbec nelíbí. Nevím, koho si vezmu. Třeba... Proč? Nevím. Třeba... To je jedno na rankedy, tam se stejně. Jo, na rankedy. Jo, chcem hrát rankedy. Tak to jo. No dobrý, tak jdeme hrát rankedy. Počkej. Co tady mám nového? Rolere? Aha, to je. No. A nějaká tady, nevím co, gadget. Rankedy. Aspoň na tuhle sezónu vymysleli aspoň nějaký mody. Aspoň, prosím, ať není haste. Jestli zase bude haste, tak já se zabiju. Oni jsou zabugovaný. Prosím, ne. Se vám ozveme, až se to načte. No, asi tak. Ale buďí. Oni už prostě Ten míč je fakt pěkný, nebudem si kecat. I like it. On vždycky změní barvu, já jsem si říkala, ale jakože nevěděla jsem, jestli je to true. Nice. Ještě tohle už nikdy říkat nebudu. Zahnu si ještě. A neřík. Tak to mě nepřekvapuje, to je takový dementní. To mi na něj sedí. Tak to má blbý. Smutek. Ale proč máš na Poweru 1? Já nevím. No, umíš za něj? Nevím. Ale bočí. Ale 2 klenciové. To bychom mohli dát. Prosím. Fakt, že jo. Mium. Dobře. Dobře, poslední hra. No dobrý. Oni už vědějí, že jsme tak strašně blbí, že potřebujeme boty. Nech mě žít! Tak jo. No, takže my děkujeme, že jste se dívali. Jestli se vám tohle video líbilo, tak prosím dejte like. A pokud jste na mém kanále noví a tohle video se vám líbilo, tak prosím dejte i odběr. Děkuju a čau. Čau.